Čau. Tady vidíme Agátu. Agi, řekni něco, pojď sem. Agi. Tohle je naše žena. Co jí máš, Agi? A dáme si za Forestem. Čau, Foreste. Čau, Foreste. Nazdar. A mě kouše. Nekouše mě, pusťme. Pusťme. Ne, už ne. No ano, tady je Agama skalní. Stíníš, vole. Ty stíníš, že vole, tady je držitá. No, náš Forestek. Jemu psu. Mám si ukázalo. Forestek. Nemá tě rád. Odstupuje od tebe. Teď tohle je vlastně naše druhá Agama. Měli jsme jednu Agamu, ta už nám umřela. A místo ní je tady tahle druhá. Tady tuhle, jestli vidíte tamhle v dáli, tak tu už máme tak půl roku zhruba. A tady tohle jsme si pořídili tak před 3 měsíci. 3-4 měsíce zhruba. A obě jsou ze Zverimexu. Ale tam tu máme úplně od malička.